Dobře, tak konec konců, jak říkala Klára Školdíková, politika se musí zabývat věcmi, které reálně existují, pak má smysl a před Evropou stojí několik zásadních výzev. První výzva je geopolitická, protože zcela zřejmě se začíná vytvářet koncert velmocí a když Unie nebude mít kapacitu, aby byla v tomto koncertu velmocí jako jeden z členů, tak jak říkali Římané, běda poražený. Takže první důležitou věcí je obstát v této geopolitické situaci, což znamená hledat možnosti takzvané strategické autonomie ve všech oblastech, včetně strategické produkce, kterou bychom měli mít na svém území a pod kontrolou. Druhá podstatná výzva spočívá v tom, že nejenom Unie, ale obecně moderní společnost se radikálním způsobem sociálně rozděluje a postupně se dostává do situace, tak čemu sociolog Keller říkal nesouměřitelné světy. A pak, když jste v tom dolním nesouměřitelném světě, tak vám ještě řeknou, že jste dezolát, jo? Což mi teda připadá opravdu zvláštní. Takže musí, ta úloha Unie je omezovat tento sociální rozpad a na to má sice omezené, ale přesto důležité nástroje. Společná minimální mzda, společný minimální příjem a společný daňový základ. To jsou všechno důležité věci, které vyžadují evropskou úroveň a mohou velmi radikálně přistřihnout křídla těm velkým korporátům, které opravdu jsou v pozici, kdy si diktují a využívají své síly, která je jak organizační, tak finanční, tak nakonec i intelektuální. No a poslední důležitou věcí je rozšíření Evropské unie, protože západní Balkán si zaslouží v každém případě, aby do Unie vstoupil a to bude samozřejmě vyžadovat intenzivní práci k dokončení tohoto procesu a pravděpodobně to bude znamenat i dost podstatné úvahy o změně architektury Evropské unie. Takže na závěr bych chtěl konstatovat, že Unie je nástroj, není to nic posvátného, musíme k ní přistupovat jako k lidskému produktu a jako k nástroji, který je potřeba měnit a vylepšovat tak, aby odpovídal na výzvy, které jsou před námi. A snad ještě jedna výzva, která je zcela zásadní, a to je sociální důsledky ekologické transformace, která je vyvolaná tím, že narážíme na ekologické meze. A jestliže se prostě dosáhne o něch více než 2 stupňů, tak to bude znamenat, že se svět dá do pohybu všemi možnými způsoby a opět je zásadní, aby Evropa byla schopná obstát jako fungující politický subjekt.